Co to je? No co by to asi tak mohlo být? Co to je? Snad ne, pan plukovník. Ne, jen to, co z něho zbylo. Kromě toho my přece budeme péct. Ježišmarja, péct? A proč pro Boha? Upečeme čerstvý domácí graham. Droždí máš? Nemám, nemám. Ale já budu mít návštěvu. A koho? Jednu starou známou z dětství, tu ty neznáš. No to je výborný, tak jí můžeš aspoň nabídnout čerstvý domácí chléb. Ne, ne, ona chleba nejí. Ona je katolička. Katolička? A od kdy katolíci nejí chleba? Kristo, dneska nebudeme vrátit chleba. Budeme mít návštěvu. Děláte to jindy. Hruda. Je to pravda? Ty hajzle. Než se mi rozkývá, paní. Já už ho nechci ani vidět. Ale paní plukovník. Ale no tak Věro, no. Věro? No jo. Takže mám si za sebe štěle. No jo, uklízet se musí. No jo, uklízet se A Kristo, příští čtvrtek chodit nemusíš. Je totiž docela dobře možné, že pojedu do Benátek.